všechno v pořádku. Na základně to vypadá, kromě Bčkařky, která se tam držela trošku. Vodu máme v mašině. Voda nám jde dopředu a tam bude trošku zkrátený. Tam je to daleko, tam je to hodně daleko nalevo. O, i napravo. A nevím, jestli to přijdem. Tak bohužel, tam se byli zkrácený hodně. Nalevo a...